ta šance? Kolik chybělo? 5 cm? Chybělo tak 5 cm, samozřejmě ta šance mě mrzí a myslím si, že to trošku leží na mě, že to zápas jsme měli vyhrát a proto si Sparta odváží dva body. Nebo odváží si bod, teda jako by mi to mám. Čekal jste, že stoper vám to tam takhle naléje přímo do běhu? Já už jsem to viděl, že ten Štětě to prostě bude hrát dozadu, a takže jsem tam trošku s ním počítal, naběhl jsem si to a chtěl jsem to zakončit co nejrychlejší, aby brankář Sparty proti mě nemohl vyběhnout a sami jste to viděli, no, bylo to trošku škoda. Hraje se lépe proti obraně, ve které je bývalý spolupráč Štětina? Ty třeba tušíte, co v něj čekáte, znáte trošku jeho pohyb? Úplně tohle bych neřekl. Oba dva stopeři bych řekl, že hráli velice důrazně a myslím si, že to bylo takový vyrovnaný utkání v celku. A samozřejmě můžeme si to myslet, že když jsem ho přečet tenhle ten moment, ale to byla spíš taková ojediná, jako by jsem to vytušil, že asi nejsi úplně chtíhá brankářovi, takže proto jsem tam běžel. Potal by ten gol o to víc, že by to bylo proti bývalým klubům? Tak vždycky, když dáte Spartě góla, tak je to takový fajnový a samozřejmě, kdyby se mi nám to podařilo tady získat potom na gólu 3 body, tak by to bylo super. Nakonec jste měli k těm 3 bodům ale blíž, protože ještě v nastavení jste měli dvě dobré šance. Podle mýho názoru osobně Sparta měla hlavičku Venci Kadlece, jestli si dobře pamatuju, a žádnou jinou šanci já jsem tam neviděl, takže pokud to budeme brát na šance, tak podle mýho názoru my jsme měli vyhrát. Jste teda s tím bodem spokojení? Tak na druhou stranu musíte to brát, že hrajete proti Spartě, jako, takže jasně na šance jsme třeba přestříleli, mohli jsme vyhrát, byla tam ta moje tyčka, ale pořád je to Sparta, takže nemůžeme říkat, že nejsme spokojeni s bodem se Spartou. A čekal jste přece jenom od Sparty být a nebyla to jedna z nejslabších Spart, co si tady představila, kolik hry jste hrál, takže oni fakt nic neměli, kromě. Zase, když se na to koukneme dobře, tak Sparta jakoby první polčas hrála podle mě kombinačně dobře, držela balon, my jsme byli spíš takový postiví hodně v defenzivě a je možná pravda, že o nějaký 70. minuty, nevím, jestli to třeba není, že jsme kondičně trošku líp na tom, nebo nám nedocházely síly, samozřejmě vás taky vyhecují ty diváci, my většinou tady hrajeme před menším množstvím a když sem přijede takhle hodně diváků, tak se vždycky chcete ukázat a je vás to trošku nakopne a dodávám to sílu. Takže neřekl bych, jestli je to jakoby nejslabší Sparta, to si určitě nemyslím. Jako na balonu se to sami viděli, jsou silní, ale možná se samozřejmě zžívají všichni dohromady a myslím si, že ten jejich výkon půjde nahoru. Celkově jako bývalý Spartě, nech na to koukáte, co se dostane. Jak to teďka myslíte? Jestli myslíte ty posily? Změny. Tak podle mého názoru je to dobře pro ligu, že samozřejmě sem chodí takováhle kvalita a odpovídal jsem na to předchozí otázce. Ten tým prošel bych řekl radikální změnou, takže určitě nemůžeme čekat, že ty jejich výsledky budou ze dne na den vynikající a řekl bych, že ty hráči, kteří tam jsou, tu kvalitu potvrdí a výkony Sparty se budou zvedat. Čím si vysvětlujete ty vaše rozdílné výkony venku a doma? Zase potvrdí. Tak i s Bohemkou, i se Spartou, i s Ostravou tady vždycky bylo poměrně dost diváků, takže nás to v tom domácím prostředí asi dokáže víc vyhecovat, ale na druhou stranu myslím si, že ty výkony, které máme venku z naší strany, když se kouknete na zápas s Jihlavou, tak jsme si ten zápas prohráli sami a potom, když se kouknete na zápas s Olomouci, tak ten zápas z naší strany tak teda rozhodně nějaký nebyl ideální. Pomohli jste tou remízou vlastně Plzni, že, která může odskočit na 12, tak přejete titul třeba jí nebo komu přejete? Můj názor je, že se titul ještě nebude lámat teďka, protože samozřejmě pro Plzeň to je dobře, jakoby když její hlavní konkurent ztratí body, ale sami víte, že většinou se ten titul rozhoduje v samém závěru, takže uvidíme, jestli jsme promluvili do toho boje o ten titul.